Zdravím vás všechny, dlouho jsme se neviděli, tady další BBOčko a tentokrát jsme na ABLku a co se tady hraje, tak to vám řekne tady organizátor tohoto hracího dne, David Dvořáček, ahoj. Čau Jirko, tak prosím tě, hraje se tady mistrovství z Ličína, je to městské mistrovství, jedno z několika, které se hrajou na dalších ostatních hernách, jako je mistrovství Kladna, mistrovství Horoměřic, David v podstatě, Záběhlic a ten z Ličín, ten je v podstatě jako další jedno z centrum, ze kterého postupují potom v podstatě lidi ze společného pořadí 34 chlapů a 10 ženských. Postupuje do městského. Do městského mistrovství, který se tady hraje v neděli v podstatě. Tak, samozřejmě, že se různá ta mistrovství hrajou i v celé republice, kde všude to vám říkat nebudete, to víte vy sami nejlíp, ale tady na Zličině tak vlastně by měla být, já nechci říct ta elita, to v žádném případě, ale padají tady docela teď takový zajímavý čísla teda. To určitě, teď docela mě překvapil Fanda Plešinger v poslední rundě, protože se hrála trošku zkráceně tím, že nedorazí zase hráči, tam je trošku nezodpovědnost od nich, protože se přihlásí na městské mistrovství, mohli by se tam přihlásit eventuálně jiní hráči, kteří se nedostanou do té posledních rund a v podstatě oni nedorazí, no a on zahrál průměr přes 200, takže docela jako fakt pěkně. No a pokud se nemýlím, tak v první rundě tam byl Jára Daněk a třetí je zatím Michal Janovský, takže uvidíme, jestli ho ještě někdo překoná, protože fakt je to takový zajímavý, dobře tam hraje Honza Růžek, to jsem viděl, a jestli Robert Procházka, uvidíme, no a ještě tam zbývá Pavel Vacek a tyhle ti další hercovníci, kteří hrajou sice na Učíně standardně, ale protože říkali, že jedou na hory, tak samozřejmě se nemohli ve středu zúčastnit, takže hrajou na Zličině. Hraje tady většina hráčů, si myslím. Tak, nesmíme zapomenout taky na holčičky. Mezi holčičkama zatím vedla Miluška Nováková. To určitě, holčiček je tady dneska míň, je to míň než standardně, co bývá teda. Já si myslím, že to tam je potom s kolidací nějakých dalších turnajů, které tam jsou, je tam bez prestiž, pokud se nemýlim, která nám tam do toho trošku vstupuje. Takže holek tentokrát je míň a ono postupuje v podstatě i míň holek teda do toho regionu jako takovýho. Takže pokud se nemýlím, tak se dneska zúčastní 10 ženských. No, tak jo, no a jak to dopadlo tady na Zličíně, tak vlastně se můžete podívat teď, protože ono se to teď vyhodnotí všechno a vlastně ceny tak se budou dát vlastně až na to městským, ale už dneska bude jasný, kdo je tím mistrem Zličína, jdu tak. Kdo bude mistrem Zličína, to je v podstatě to městský mistrovství, jsme to možná řekli úplně pomotaně, ale mistrovství regionu potom, na mistrovství regionu, to je to nejdůležitější, tam se to bude předávat ty ceny, to je právě v tu neděli. Já myslím, že jsme tam trošku spletli mě, ale to myslím, že všichni pochopějí. Dneska určitě bude známo, kdo bude mistrem a mistryní. A pokud se nemýlím, tak při týhle účasti budou vždycky oceněny tři. A mimo to je tady doplňková kategorie, to jsou samozřejmě smíšené dvojice. Tam se vždycky každý může přihlásit, v podstatě se jim tam sčítají ty výsledky, které zahrajou. Tři a tři hry v podstatě na těch drahách. Jak mužů, tak žen se sčítají dohromady. A potom po mistrovství regionu, protože Praha je velký region, tak se bude hrát mistrovství kategorie B. To jsou všichni hráči, kteří tam spadají a mají průměr pod 160. To by mělo nastat od 17. ledna zhruba. Nějaký ten termín tam vybereme a můžou si ji zahrát. Každopádně všechno uvidíte na www.ablweb.cz a tam je úplně všechno. No a my už se jdeme podívat na to, nebo na ty, kdo se stali mistry z Ličína a vlastně i druhý, třetí a taky i ti, co nejsou mistry z Ličína. To jsem třeba já nebudu mistry z Ličína. Já myslím, že jako tam není furt ztrácet, jakoby házet flintu do žita, protože je možnost, že postoupíš i s tím výkonem, který si tam hodil. Že jo? Já si myslím, jestli se nemýlím, kolem nějakých 1050, 1070 zhruba, jakože se i postupovalo, protože někteří to tam potom odříkali, ono jim nevyhovuje někdy ta neděle. Takže potom, když tady někdo byl a byl tady, že si přišel zahrát, jako podívat se na ty ostatní, jak hrajou výkonnostně, tak samozřejmě se mohl zúčastnit, protože hrál jedno z městských mistrovství. No ale to nebudeme říkat, nebo já to nakonec se vystříhnu, protože přesně takovej budu asi já a kdybyste to dostali by teď do éteru, tak by tady byla fronta a na mě by nevyzbylo. No tak jo, tak jdeme na ty nejlepší. No a máme tady mistra z Ličína, to je titul ten. Na Zličině teda jo, no.
tak to je úplně skvělý. No, Honza zvítězil s průměrem, no, s jakým průměrem? 215 a nějaký drobný. Nebylo tě nápadný, že před tou poslední rundou, ve který ty si hrál, tak místo toho hroznýho mazání těžkého namazali house jako? No tak nevím, jestli bylo, to, já si myslím, že předtím bylo možná to samý, ne? Bylo, tak jako předtím nikdo nehodil přes 200 a teď najednou tady lítali 2 kila jako. No a nebylo to hráčema? Jako hráčema, jako že by byli fakt dobrý? No já si myslím, že jo. Samozřejmě, že to mazání, to by si Tomáš Hluch nedovolil, v žádném případě to by mu strach nedovolil. Ale to by to mazání teda jako sedlo docela bez problém. Jo, mi to vyhovuje. Není to tak dlouhý, není to tak krátký, takže něco takový akorát pro mě. A teď teda máš před sebou mistrovství regionu, čili celý Prahy a středních Čech, vyhraješ? Tak to nevím, pokaždý jsem rupnul v playoffku hnedka první zápas, takže Bůh ví. Tak třeba to tady Honza zlomí, jenom ještě připomenu, že mezi holčičkama se stala mistrně Miluška Nováková, no a chlapeček Čermák. Chlapečku, pojď nám říct, jak jsi skončil ty. Výborně, přežil jsem to, i to koukání se na to, jak hraje Jirka Hůrka. A že to teda bylo děsivý. Hrál docela dobře. No právě. Teda za začátku moc ne, ale pak se chytnul. Pak na ní zabar kameru, ať všichni vidí, jak je smutný. On je smutný, jo. No a kolik jsi zahrál ty? 150. Takže jako obyčejně. No tak jo, tak se všichni tři rozloučíme. Nazdár. Čau.